Dobrý den, vítám vás u další lekce našeho online kurzu o tom, jak si vytvořit e-shop. V posledních lekcích jsme si nainstalovali systém WooCommerce, podívali jsme si detailně na nějaké nastavení systému a říkali jsme si, že dnes se podíváme na to, jak generovat automaticky a posílat zákazníkům automaticky faktury. Tak, na to je potřeba doplnění, takže přejdeme si na záložku pluginy, instalace pluginů. Doplnění se jmenuje WooCommerce PDF Invoice. Tak, rozšíření je zde, můžete si ho prohlédnout. Vidíte, že si můžete vytvořit fakturu včetně loga. Zde máte jednoduché nastavení, takže jdeme na to, dáme rovnou instalovat. Aktivujeme. A jdeme se podívat na nastavení, takže přejdeme si do záložky WooCommerce. Zde už se nám zobrazilo PDF faktury, jak vidíte, je to počištěno, takže paráda. A zde máme nastavení. Tak, určíme si, jak zda chceme stáhnout PDF, případně otevřít PDF v novém okně. A teď v role, kdy se má faktura odeslat a komu. Takže předpokládám, že vám společně s novou objednávkou, zákazníkovi společně s přijatou objednávkou, případně až s dokončenou objednávkou, případně až s fakturou. Takže můžete zaškrtnout třeba takhle. Stornovaná objednávka selhala, vrácená objednávka. To potom záleží, jak máte dělaný účetnictví, jak děláte storno a tak dále. Zde si zvolíte, zda má být faktura dostupná na stránce zákazníkova účtu, pouze když už byla vytvořena, odeslána, pouze pro určité stavy objednávek, takže můžete definovat třeba, že se mu to zobrazí pouze, když byla objednávka dokončena. A zobrazit seznamu objednávek sloupec s čísly faktur. Tak, takže to zaškrtneme, dáme uložit. Tak, podíváme se na šablonu. V té základní verzi nemáme na výběr, nicméně ta šablona je v pohodě. Vybereme si logo. Tak, já tady mám, teďko nevím, o to bude asi hodně velký. Uvidíme, jak to bude vypadat, případně to potom zmenšíme. Tak, název obchodu. Testovací obchod. Zde si dáte nějakou vaši fakturační adresu. Případně další informace, které chcete na faktuře mít. Zde můžete do patičky dát obchodní podmínky, ochranu osobních údajů a tak dále, nebo klasicky zapsán u obvodního soudu a tak dále. Zkrátka to, co chcete mít v patičce. Určitě si, zda chcete na faktuře mít zobrazenou i doručovací adresu. To znamená, měl byste tam obě, pokud se budou lišit. Zda tam chcete mít e-mailovou adresu, telefonní číslo, datum fakturace a zobrazit základní číslování faktur. Číslování faktur si můžete zde nastavit. Pokud necháte prázdné, použije se číslo objednávky ze systému WooCommerce. Zde potom si máte možnost dát nějakou předporu, třeba rok, takže to neuděláte. Abyste to nemuseli dělat každý rok, tak sem dáte jenom invoice year, případně měsíc objednávky, pokud chcete. A výplň, to znamená počet číslic, kolik má faktura mít. Když tam máte rok, to jsou 4 čísla, takže třeba 7 čísel. Jo? Zde zaškrtnete, zda se má číslování každý rok resetovat, což předpokládám ano. A co se má
zobrazit na dodacím listu. Zde máte nějaké extra políčka, které jsou ovšem přípustné pouze ve variantě Premium tohoto pluginu. Takže máme nastaveno vše, klikneme si na uložit změny. Tak, tady ještě máme stav, kde teda vidíte nějaké požadavky na systém, zda máte v pořádku nebo nemáte. Já v tuhle chvíli nemám, nicméně neřeším. Tak jo, takže to jsme se podívali na faktury, určitě se podíváme na to, jak vypadají. A to je pro dnešní lekci vše. Díky za pozornost a příště se asi podíváme konečně už na produkty. Takže hezký den.